So first of all, what Zendesk doing for the customers? It's number one, it's system which helps you to speak with your customers in a different channels for them to find information by themselves and to provide for you personalized experience for the customers. Mm-hmm. Teď zaprvé, jak teda Zendesk nám usnadňuje práci se zákazníky a usnadňuje tím způsobem, že umožňuje konverzační komunikaci se svými zákazníky a umožňuje taktéž samoobsluhu zákazníků, pro ty, kteří je vyžadují, a to i škálovatelnou, že ji můžete rozšiřovat, a umožňuje personalizovaný obsah pro každého zákazníka. The second one, this system helps your agents to be happy, to do their work more productive, to use only one window for supporting your customers, mm-hmm. and to be quickly. A to byly výhody, které přináší Zendesk pro zákazníky. Výhody, které Zendesk přináší pro operátory, pro agenty, je, že můžete pracovat s jedním pracovním prostředím a můžete lépe reagovat, díky tomu jednomu pracovnímu prostředí můžete lépe a efektivněji reagovat na požadavky zákazníků. And the third one, the system helps for your business to scale. If something changed, to change it quickly in a Zendesk and provide for management and for you as a head of contact centers or head of support, powerful analytic tools. Mm-hmm. A třetí pomoc je pro management firmy a pro firmu, že ten systém je škálovatelný, to znamená, když jej potřebujete rozšířit, tak je můžete velice rychle a jednoduše rozšířit pro větší počet agentů a uživatelů, je jedna věc, a ten systém poskytuje velice užitečné informace pro vedení ať už zákaznického servisu nebo pro management o tom, jak se vyvíjí ta práce vašich agentů a práce systému. Yeah, and let's look how it look like. So now I will provide you the demo and we'll touch these questions which is in the screen. Mm-hmm. A nyní se podívejme na to, jak to vypadá. Ukážu vám naše demo a ukážu vám konkrétní obrazovky. Small changes. Byla rychlá vyměna. Voilà. So I will start from the help center in a Zendesk. Začneme obrazovkou help center nebo podpory zákazníka v Zendesku. Because according to a lot of researches, customers now more and more would like to find answers by themselves. Uh-huh. Na základě mnoha výzkumů víme, jsme si jistí, že nyní zákazníci chtějí ve velkém množství případů si najít ty odpovědi sami, chtějí mít tu samoobsluhu. Zendesk provide you ability to customize this help center and it will look like as your web page. A Zendesk vám nabízí tu příležitost opravit si tuhletu stránku, aby vypadala tak jako vaše help centrum pod vašimi barvami. And for example, when me as the customer tap in some words or phrases, I can easily find information that is related with my question. A například, když já jako zákazník začnu do vyhledávacího okna psát ten svůj požadavek, tak automaticky mi Zendesk nabízí okruhy, které se blíží k tomu požadavku již dopředu, než jej ukončí ten popis svého požadavku. It helps your customers to find information quicker. And for your agents, not to work only with the frequently asked questions, but work with the more complicated questions. To usnadňuje vašim zákazníkům najít rychle odpovědi na své otázky a vašim agentům nepracovat se stále se opakujícími otázkami, protože zákazníci si našli ty odpovědi sami. Also, Zendesk provide ability for your customers to reach your support via different channels. It can be chat, WhatsApp, Facebook Messenger, Instagram direct. It can be email, phone calls, and so on. I will show you example of chat. Také výhodou Zendesku je, že vám nabízí možnost komunikace mezi vámi, vaší firmou a zákazníky
v různý, pomocí různých kanálů. Víte, jak vyjmenovala, může to být messaging, chat, může to být e-maily, telefon a různé sociální sítě. A my vám ukážeme komunikaci pomocí chatu. Also in Zendesk you can build your chat bot, which will help your customers and guide them and provide some articles from example from the help center. Také můžete v Zendesku využít chatbota, který buď bude provádět zákazníka, anebo poskytne zákazníkovi možnost dostat se k některým článkům v tom help centru. Or customer as well can write for your support center if he didn't find information in a help center. A nebo samozřejmě pomocí chatu vám zákazník může napsat do vašeho zákaznického centra, pokud nebyl schopen nalézt tu správnou odpověď sám. So, let's one second, let's try another one, maybe something went wrong. Also, chat can ask customer to provide some additional information about himself before connect him with the agent. Také chat může se sám zeptat zákazníka na nějaké další informace předtím, než dojde ta zpráva k agentovi. A nějaké doplňující informace mohou tam být jako povinné, aby agent věděl, kdo mu chatuje, kdo s ním začíná komunikaci. Teď se dostáváme do obrazovky Workspace, do pracovní obrazovky Zendesku. So, yeah, let's look how it will look like in the agent workspace. A teď se podívejme na to, jak vypadá ten pracovní prostor agenta. First of all, as you can see, we see all information about our customer, who is asking about the help, some additional details, pages that was viewed and previous interactions in through the different channels. První, co vidíme, tak vidíme všechny informace o zákazníku, která společnost má. To znamená, s jakým požadavkem zákazník přichází, jaké stránky ten zákazník navštívil a jaké články si přečetl. Here you can additionally add some your custom information. For example, if you're interested in the age of the customer or city where the customer live in, or some information, is it VIP customer or lost, for example. Můžete si také k těm standardním informacím, které Zendesk nabízí, dodat volitelné informace, jako je třeba věk zákazníka, pokud jej chcete, nebo město, z kterého přichází ten zákazník, nebo jestli zákazník patří do skupiny VIP zákazníků. Also, what is different in a Zendesk comparing with other solutions, it's that you can see all interactions in one window through different channels. Here I have example, the last one conversation in chat, previous one through the WhatsApp, and the third one, which is lower, it's through the Facebook Messenger. Co je také konkurenční odlišení Zendesku, je, že agent vidí tu interakci se zákazníkem, historii toho integrace s zákazníkem na jedné obrazovce. Tady konkrétně vidíte interakci, komunikaci se s tímto zákazníkem z chatu, z WhatsAppu, and what was the third? Facebook Messenger. A z Facebook Messengeru. It will help you to see all interactions in one window and your agent have history of communication through the different channels with the customers. To vám pomůže samozřejmě vidět tu komunikaci na jiné obrazovce s celou historií komunikace se všemi těmi různými kanály, s kterými zákazník s námi komunikoval nebo s vámi. Also at the right hand, the right side of the screen, you can see ticket fields. So here you can also customize them and in a future to use it into the analytic. Také na pravé straně vidíme obrazovku, která se týká tiketů, které k nám přicházejí. Ty tikety si také můžete customizovat a později uvidíte výsledky v reportech. Výsledky výkonu těch tiketů, práce s tikety v reportech. And also you can provide for your agents ability quickly to answer for the customers
and reduce first reply time. A také máte možnost poskytnout zákazníkům nebo poskytnout vašim agentům možnost rychlé odpovědi, předpřipravených odpovědí a tím redukovat ten čas první odpovědi zákazníkovi. As you can see, my reply was prompt. Jak vidíte, tak moje odpověď byla velice rychlá, protože jsem ji měla předpřipravenou. But also Zendesk can provide for you ability to communicate with people from different departments. It's what we usually see when we come to our customers and integrate solution to them. Také, co vám Zendesk a je to jeho konkurenční výhoda nabízí, je, že vy můžete velice rychle komunikovat uvnitř vaší firmy s různými odděleními přes jednu obrazovku. Většinou to, co my ve firmách potom vidíme, když k ním přicházíme a snažíme se jim pomoci se systémem Zendesk, tak je právě právě ta komunikace vnitřní, že je velice žádaná. So for example, here we have a retail case. For example, we have a store complaint. Takže tady například máme případ z malou prodeje, máme tady reklamaci z obchodu. So these actions in a Zendesk can first of all to change some ticket fields, so they will be pre-filled and our agent don't need to fill it. Mm-hmm. And it saves time. Takže první věc je, že také v Zendesku mohou mít ke každému tiketu předpřipravené informace o tom tiketu, které jsou vyplněny automaticky a ten agent, to jsou ty údaje na levé straně, nemusí ztrácet čas tím, že je vyplňuje manuálně. And also I can send a request to my colleagues from another departments who even don't work in a Zendesk and they may even don't know that we use in Zendesk in a company, but I can send them request and do it from the one window and receive answer from them also here. Mm-hmm. A také mohu zde nastartovat tu interní komunikaci, to znamená mohu napsat dalšímu svému kolegovi z firmy, který dokonce ani nemusí vědět, že my používáme Zendesk a dostane ode mě zprávu, dostane ode mě žádost na spolupráci se mnou na tomto konkrétním caseu nebo tiketu a já jako agent to vidím všechno na jedné obrazovce. Yes, and this communication which we have internally customer don't see, but it's all in one window and we can also always come back to this conversation which works internally. Samozřejmě tady tuhleto interní komunikaci zákazník nevidí, vidí jenom je ten agent a agent se vždycky může vrátit do každého tiketu a vidí celou tu komunikaci, jak tu externí, tak tu interní a nemusí už nic hledat někde jinde v jiných systémech. Also here in a one window we have a knowledge base and this knowledge base which I showed you previously you can build as for the your customers and for your internal users as well. A také tady vpravo nahoře na obrazovce máme knowledge base, základnu znalostí. Tu základnu znalostí, kterou jsem vám ukázala na první obrazovce help centra, můžeme mít i tady stejnou anebo s jinými články, které umožní právě těm operátorům dostat se k informacím, které třeba nemají nebo nevyužívají tak často a potřebují pomoc. And also something about what as well Nicole was talking, it's when you can integrate Zendesk with your tools or use already made integration with another tools like for example Jira, Asana, Trello or a lot of other systems. Mm-hmm. A také tady na pravé straně vidíme tu obrazovku integrace, to je propojení s interními, s vašimi dalšími systémy a mohou to být jak vaše vlastní vyvíjené systémy, anebo standardní systémy typu Jira, Asana, Google a podobně. And a lot of processes in a Zendesk we can automatize, so it means that how ticket will come to the a special group or special agent, or when we will send automatical reply or reminding for the customer, you can set up in a Zendesk. Také hodně procesů můžete v Zendesku automatizovat a oni se potom samostatně vykonávají. Například, jak dojde tiket ke konkrétnímu agentovi, může být automatizováno. Nebo automatizovaná může být zase odpověď zákazníkovi. And let's also see the analytic tool.
A také se podívejme na analytický nástroj, který má Zendesk v sobě zaintegrovaný. Today I don't have a lot of time, so I will show you only pre-builded dashboards, but also in a Zendesk you are able to create your own. Dnes nemáme příliš času, tak vám ukážeme jenom ty předpřipravené reporty, které Zendesk v sobě má, ale ubezpečujeme vás, že v Zendesku si můžete customizovat, upravit reporty podle vašich potřeb. And these dashboards are live, so it means that when you are changing some conditions, also reporting is also changing. A tyhle ty dashboardy jsou živé nebo live, to znamená, kdykoliv změníte jakýkoliv parametr, tak se vám okamžitě ty reporty přepočítají na aktuální verzi. Here we have reports regarding tickets, regarding agent efficiency, SLA, and satisfaction. Tady máme report, který se týká počtu tiketů, efektivity zákazníků, agent efficiency and what was the SLA? SLA, service level agreement, jak se plní. And also satisfaction. A také spokojenosti zákazníků. And every of these dashboards, which you can see here, you can download. A každý z těch grafů, z těch dashboardů, který vidíte, tak si můžete stáhnout k sobě do počítače nebo do prostředí. And also you can schedule delivery of such dashboards, for example, every day at 8 o'clock. A také si můžete zautomatizovat zasílání těch reportů, například každý den v 9 hodin se automaticky ty reporty rozešlou na adresy, které si nastavíte. And I will come back to the presentation. Teď se vrátíme do prezentace. So what you can achieve with a Zendesk suite packages? Co můžete dosáhnout se Zendesk suite packages nebo Zendesk podpora? So you can increase the loyalty because you can provide the more personalized experience for your customer. Můžete zvýšit lojalitu zákazníků, protože jim budete poskytovat více upravený obsah. You can drive revenue and grow business fast. Můžete řídit vaše příjmy a růst biznisu rychleji. You can easily scale and change something easily if your business process has changed. Můžete rychle a snadněji škálovat, to znamená zvětšovat množství vykonané práce nebo požadované práce, když se vaše procesy změní, a to všechno velice jednoduše a rychle. You can reduce customer service costs. Můžete snížit náklady na customer service. And you can decrease customer churn. A také můžete snížit churn, to znamená odpad vašich zákazníků. And regarding the Forrester ROI of Zendesk is rather high, and as I know, even one of the biggest in the market. A podle Forresteru, jak vidíte, tak návratnost investice je velice vysoká, 286%. Za 3 roky to 283% a návratnost je do 6 měsíců. And how we as a partner can help for our customers in this journey? A jak my, Cloudflash, jako partner Zendesku, vám, našim zákazníkům můžeme pomoci v vaší zákaznické cestě? We can be useful for that customers that choose the Zendesk or considering to do it. With helping them with such services as. My můžeme být užiteční pro zákazníci, kteří ať už si vybrali Zendesk, anebo jsou na té cestě si je vybrat s následujícími službami. As implementation, administration of the Zendesk, to providing training for your agents and for your admins, providing audit about which Nicole was talking, and sharing our best practices of setup in Zendesk and best practices of customer experience. Mm-hmm. Takže my jsme užiteční v implementační fázi, kdy vám můžeme pomoci s implementací systému do vašich interních systémů, se školením administrátorů a s nastavením administrátorů, se školením uživatelů, s auditem, to je něco, co zmínila Nicole, že jsme schopni i přijít k vám a udělat audit, jak máte systém nastavený a co můžete v tom systému ještě zdokonalit, jaké můžete rozšířit,
a také jsme schopni sdílet s vámi ty naše, a naše, nej, naše nejlepší praxe se Zendeskem, a to ať už naše vlastní, protože my Zendesk ke své práci používáme, anebo nejlepší praxe od našich zákazníků. So it's the end of my part. Maybe you have some questions. Tak tohle to je konec naší části, mé části. Prosím, otázky, jestli máte nějaké. Ano? I have a question. Is it better in your experience to use light agents for internal communication or the side conversation feature? Já to přeložím. Otázka je, jestli je lepší pro z naší praxe používat lehkého agenta, což je licence, taková osekaná licence, kterou Zendesk má, anebo side konverzaci, vedlejší konverzaci. To je ta konverzace, o které jsem mluvil, že součástí jednoho obrazovky máte i tu konverzaci s vašimi interními kolegy. Thank you very much for the question, first of all. We usually recommend for our customers use both side conversation and light agents. Děkuji za otázku. My obyčejně doporučujeme našim zákazníkům používat obě dvě funkce, to znamená jak lehkého klienta, tak agenta, tak tu vedlejší konverzaci. Light agent very useful when you have only internal communication and when it's with the departments with which you spoke every day. Ten lehký klient je velice dobré používat, když komunikujete jenom s tím oddělením, s kterým komunikujete každý den, a je to čistě interní komunikace. Not light agent. Side conversation is really good for communication with departments which don't want to use one more additional system. Who is have their own tools and they say don't touch me please. I have my email. A kdežto ta vedlejší konverzace je zase dobrá s odděleními, které nechtějí používat další informační systém nebo se jeho bojí a říkají, netáhej mi tady další nějaké systémy, které já budu muset obsluhovat, tak pro tyhle ty typy komunikace s vašimi interními kolegy je lepší ta vedlejší komunikace. And also it's useful when you need to communicate with people not in your company, but from example for your partners or some people from another companies. Tak a taktéž ta vedlejší konverzace, ta side conversation je velice užitečná, když potřebujete komunikovat v rámci toho tiketu s někým, kdo je mimo vaši organizaci, třeba s právníky nebo s nějakými vašimi partnery, anebo s firmami, které jsou mimo vaši organizaci. Tak tam je užitečná ta vedlejší konverzace.